V průběhu 20. století jsme postupně zapomněli, jak vypadá velká povodeň. Rok 1997, to byla obrovská povodeň na Moravě, nám to připomněl. Byla to povodeň, kdy řekou Moravou prošla zhruba 500letá voda a tady řekou Bečvou dokonce voda tisíciletá. Což je neuvěřitelné množství vody, které přichází opravdu výjimečně. Byla to tedy povodeň obrovská a napáchala spoustu škod. Byla to katastrofa, která se ho přinesla, oběti na životech v desítkách, obrovské škody na majetku a i na životech třeba hospodářských zvířat. Přesto nám ta povodeň něco pozitivního přinesla, něco nám ukázala, co jsme potřebovali určitě slyšet. Ona totiž tou obrovskou masou vody, která šla po tak dlouhou dobu, několika dní, dokázala na několika místech v celé té trati od Valašského Meziříčí až po Troubky rozebrat tu technickou úpravu a vrátit se ke svému říčnímu vzoru. Během několika dní se tady zcela zrenaturalizovala a vlastně se vrátila ke svému historickému předobrazu. A tím nám ukázala, k čemu se dá využít dynamika té Bečvy, co znamená štěrkonosný tok, když tím projde velká povodeň, a co znamená pro nás, když si řeky zrevitalizujeme. Protože zrevitalizovat třeba 1 kilometr vodního toku stojí v řádově třeba desítky milionů korun. Ta řeka to během povodně dokázala udělat za několika dní a zadarmo. V čem ta řeka zase slouží lidem? Kromě, řekněme, nějakého toho estetického požitku, kromě možnosti relaxace, kdy lidi si tady můžou chodit odpočinout, vidí konečně, co znamená příroda, protože u nás té původní přírody máme relativně málo, zejména když se bavíme o vodních tocích, tak ta řeka nám tím, že se vymělčila, tím, že sytí své štěrky vodou, tak nám zadržuje vodu v krajině. Zvětšila dokonce to koryto, má větší kapacitu, než mělo to upravené, takže i protipovodňově, navíc to koryto je drsné, takže protipovodňově se ten stav opět jako zlepšil. Navíc ta řeka natéká do těch svých štěrků jak pod dnem, pod řekou, tak kolem řeky. A jakmile nateče ta povrchová voda do těch štěrků, tak začíná proces samočištění. Ta voda se dokáže čistit, protože ten průtok se okamžitě zpomalí a řeka postupně prochází dnem, které je tady tvořeno štěrkopísky, na kterých je mikrobiální biofilm, který odbourává v podstatě živiny. Takže je to vlastně jakási tady ty hromady štěrku, které všude vidíme. A hromady štěrku je nepřesný výraz, mluvíme o štěrkových hlavicích, o štěrkových náplavech, o nivních stupních, o obřezích a o nivě řeky Bečvy. To všechno nám vytváří jakousi gigantickou úpravnu vod. Když tyto všechny funkce dáme dohromady, tak vidíme, že přírodní tok, zpřírodněná Bečva nám i lidem přináší obrovskou službu.